S příchodem letošního jara jsou zváni všichni zájemci o farmářské trhy na sobotu 19. dubna, kde budou v 8 hodin zahájeny první letošní farmářské trhy v areálu Hořejší obory v Příbrami. Kromě tradičních lahůdek domácí výroby v podobě uzenin, sýrů, medu, sladkého i slaného pečiva si budou moci návštěvníci vybrat z pestré nabídky sazenic jarní zeleniny i květin. Zakoupit bude možné i pomlásky a pečené beránky na nadcházející velikonoční svátky. Nebude chybět ani tradiční posezení u dobré klobásky. Jako překvapení bude představen nový regionální výrobek, pivovařené v Podlaském pivovaru.